Ahoj, všichni vás zdravím, mám tady další dotaz a to je, jestli naši Vojan ve škole nešikanujou, že byla tak smutná. Tenhle komentář jsem měla pod videem, když jsem vám ukazovala, jak vypadá indonéská škola tady u nás ve vesnici. A já jsem tady za ten dotaz moc ráda, protože já vám aspoň řeknu, jak je to s naší Vojan. Tak vy víte, že naše Vojan se narodila mamince za Svobodna, což je u nás ve vesnici ohromný průser. A když se narodila vlastně do neúplné rodiny, tak vesnice musela udělat ceremonii, aby se jako celá očistila od toho jejího hříchu. A Vojan, když se narodila, tak bydlela s maminkou u babičky a pak se maminka zamilovala a odstěhovala se na druhou stranu vesnice. A Vojan vlastně zůstala s babičkou sama. No a Vojanina babička je už starší a prostě nemá už tolik energie a musí se starat vlastně o hospodářství, o to, aby nanosila vodu, našla někde dřevo na zátop a takovýhle věci. A Vojan se moc nevěnovala. Nevěnovala se jí ve smyslu, jakože neučila jí třeba žádný básničky, písničky, nějaký barvy. No prostě to, co umí u nás čtyřletý dítě, tak Vojan vůbec ve čtyřech letech ale vůbec neuměla. Ona neuměla třeba ani držet tušku. No a byla tady ve vesnici jako neoblíbená. Všichni ji odstrkovali, nadávali jí, že je Vojan těmo a ona prostě se uzavřela do sebe a byla v tom poli s tou kukuřicí, kde my jsme ji vlastně našli, kde jsem se s ní jako potkala. No a já jsem jí za tu celou dobu, co jsem tady, trvalo to asi možná 2 roky tenkrát, jsem jí vlastně vydobila takovýto místo, že si teďka už na ní nikdo nedovolí. Jo, protože mně se to prostě nelíbilo, jak se k ní chovali, tak i proto asi jsme k sobě měli tak prostě blízko, že ona u mě měla takový to teplo, že tady nikdo nadávat nebude, tady nikdo nebude prostě ubližovat a tady spíš někdo si s ní bude zpívat a bude si s ní malovat to sluníčko. Takže zažila odstrkávání a šikanu, ale předtím, než nastoupila do školy. Takže teďka už ve škole si k ní nikdo nic nedovolí. Dokonce tam má tu Vipaku, co tam byla taky natočená, tak ta se o ní hodně stará a pomáhá jí. A Vojan teďka chodí do 3. třídy, ona 2x propadla v 1. třídě, protože prostě to nezvládala, opravdu to nezvládala a teď vlastně, jak chodí do 3. třídy, tak umí jenom slabiky číst, umí něco málo napsat, ale je prostě opravdu hodně, hodně pozadu, protože ona potřebuje čas. Ona má prostě doučování s paní učitelkou a potřebuje čas, ale jinak ve škole kamarádky má. Ona sedí s Kadek, to je její kamarádka, oni sedí spolu, ale Kadek zrovna asi ten den buď nebyla ve škole, anebo byla někde prostě na přestávce. Takže ve škole je to v pohodě a já si myslím, že kdyby ji někdo šikanoval ve škole, ona je takový malinkatej bonzáček, ona by mě to hnedka řekla.